Já ještě zavolám někoho, kdo vám to sundá, jo? Ani malá! S těma pokusama končíš. To nejsou pokusy. Co jo, uvidíme se někdy. Takže se občas trochu nadopujete amfetaminy. Ale ne, jsem byla v klidu. Už o tom nemluvme, prosím. Riskujete život. A dojte, že jo. Já tady přece o ničem nerozhoduju. Ano, nerozhoduješ. Tak buď tak laskava a alespoň to toleruj. Dělejte, co jsem řekl. Bez diskuzí.